Žijeme se s porozuměním k tomu, že prostě se můžou jako dít takové psychické věci, že bychom nikdo nevěděli, jak se budeme chovat. Ta tolerance je důležitá. Jsme byli všichni nemocní a všichni jsme hodně potřebovali být zaměstnaní. Je to choroba jako každá jiná. Fokus Praha je teda nestátní nezisková organizace, která poskytuje podporu lidem ze zkušeností s duševní nemocí, poskytuje zdravotní služby a sociální služby a pak služby zaměstnávání, které už vlastně nejsou úplnou službou, ale je to nějaká příležitost pro lidi být zaměstnaný v běžných podmínkách. A to jsou sociální firmy. Zdravotní služby jsou služby, které teda zahrnují psychoterapeutické služby, psychiatrickou ambulanci, práci vlastně v rámci individuální psychoterapie, skupinový a rodinný psychoterapie, plus vlastně takzvaný, jako, což je taková výjimka, jsou expresivní terapie, což jsou takové vlastně umělecké terapie, kam patří třeba dramaterapie, art terapie, muzikoterapie. Propojící prvek těch služeb, něco, co vlastně někde vytváří vstupní bránu do fokusu komunitní týmy, který vlastně dělají první kontakt vlastně s lidmi, který přicházejí do fokusu, šetří jejich potřeby, hledají vlastně to, co by ty lidi potřebovali a co jim nabídnout, kde se prostě řeší věci kolem, finanční situace těch lidí, vyřizování různých třeba dávek, různých situací, které ty lidi nějak zažívají a jsou nějak složitý. V případě toho bydlení jsou služby vlastně od komunitního bydlení až vlastně k těm programům třeba bydlení v bytech, kde dostávají podporu třeba 1-2krát týdně. Bydlím tady 3 roky a jsem velmi spokojen, protože vlastně už asi se budu stěhovat do normálního bydlení. Je to výtečný v tom, že prostě člověk se naučí spoustu věcí a navíc může chodit do práce. Práce třeba je podobně, socioterapeutický dílny, kde ty lidi vlastně chodí, trénujou takové jako základní pracovní návyky, dostávají se do nějakého rytmu, až právě pak těm programům, které už jsou placený, už je to práce, jako jsou chráněný dílny, tam teď už dochází, už mají nějaký režim pracovní, jsou za ně i ohodnocený, až pak k centru programu podpory zaměstnávání, kde už je to hledání vlastně nějakého přímo místa na trhu práce a nějaká jako možná asistence k tomu, aby pak ty lidi ve finále už jako mohli pracovat sami. Naša dielňa má 2 typy výrobného programu momentálne. Jedno je keramická časť, vyrábame keramické výrobky z spálenej hliny. Druhý ten výrobný program sú vlastne využívame a snažíme sa využiť a recyklovať rôzny materiál, ktorý už sa nedá inak použiť a ktorý nemusíme kupovať, takže sú to hlavne kašírované magnety zo zbytkového kartónu. To vlastne jedna z 3 dielní, ktorú Fokus Praha má. Ďalšia dielňa je dielňa šicí a ešte jedna tvúrčí. Tvúrčí dielňa sa zameriava hlavne na sklený program. To znamená, že vyrábajú sklené vitráže, sklené šperky zo spékaného skla, navliekajú korálky. Šicí dielňa takto jednoznačne vlastne disponujú šicími strojmi a vyrábajú rôzne textilné hračky, dekoračné predmety, kuchynský program, chňapky, úterky, zástierky. Veľmi obľúbené u zákazníkov sú tašky. Našou snahou je, aby tá chránená dielňa nebola pre tých zamestnancov našich konečná. Predstavovali by sme si, že minimálne pre časť tých našich zamestnancov by to bola taká určitá prestupná stanica, kde by si po dlhodobej absencii domácej izolácie alebo pobytu v psychiatrickej liečebni vlastne obnovili tie pracovné návyky, tie sociálne kontakty, naučili sa alebo znovu sa nejak dostali do tej pracovnej disciplíny, aby sa naučili dochádzať do zamestnania a postupne by sa vlastne boli schopní znova uplatniť na otvorenom trhu práce. Junův statek je sociální firma, která provozuje restauraci, která má 2 sály, kuřácký a nekuřácký,
penzion s kapacitou 40 lůžek a vybavenou učebnou. Dále provozuje prádelnu, máme zde prodejnu výrobků chráněných dílen. Dohromady zaměstnáváme asi 60 zaměstnanců, z toho 90%, což je zhruba 50 lidí, má určitý typ handicapu. A z těch 50 lidí, kolem 40 lidí jsou lidé se zkušeností s duševní nemocí. Dalších 10 lidí mají jiný typ handicapu. Sociální firma Zahrada je jedna část Fokusu a zabývá se zahradnickýma službama. Zaměstnává lidi s invalidním důchodem, většinou psychicky postižené. Většinou jsou to lidi s psychózama a se schizofrenií, pak tu bývá občas někdo s depresema těžkýma. Zaměstnanců teď máme 13, jinak se to pohybuje mezi 12 a 15 v průběhu roku. Takovýhle lidi pracují výborně a jsou to lidi strašně hodní a strašně vděční za práci. A pak je vlastně oblast, kterou nazýváme volný čas, takový vlastně zázemí pro ně sociální, kde vědí, že jako kde najdou takový jako spolupoutníky i tou nemocí, teď můžu jako dobře rozumět, kde najdou nějaký zázemí, sociální, praktický zázemí pro třeba hygienu, něco si jemného uvařit, jo, a nějak tady prostě pobejt a jsou tady a do toho se jako vlastně snaha dávat nějaký strukturovanější programy, aby ty lidi vlastně jenom neseděli tady a netrávili to pasivně. Takže se vytváří různé aktivity, jako třeba výuka jazyků, kurz šití. Jsme Centrum denních aktivit, jsme registrovaná sociální služba jako sociálně aktivizační služba pro lidi se zdravotním postižením a seniory. A poskytujeme volnočasové a vzdělávací aktivity pro dospělé lidi s duševním onemocněním. Máme tady různý nácvikový a volnočasový programy a hlavně takový klubový prostor, kam mají lidi možnost přijít, popovídat si, zahrát si stolní hry a mají tu možnost kontaktu, protože hodně z našich klientů jsou lidi, kteří žijou doma sami a potřebují se s někým bavit, aby se jich někdo zeptal, jak se mají. Máme i pračku a koupelnu, lidi mají možnost se tu vykoupat zadarmo a když si chtějí vyprat, tak platí úplně malinkatý poplatek za praní a za prášek. Protože hodně z našich klientů jsou i lidi bez domova, kteří z důvodu svého duševního onemocnění skončili na ulici a jsou takový bezprizorně bloudí, tak u nás mají možnost pobít a vyřešit takový ty své základní potřeby, třeba si i uvařit, protože i to je u nás možné. Jsou tady báječní terapeuti a ještě chci říct, že si tady můžu v klidu vyprat, případně vyžehlit a ještě, co se mi tady líbí, je tady báječný kolektiv a případně si můžu projít něco na internetu a mám tady prostě terapeuty, který mi mohou prostě s příslušným dotazem pomoci. Lidi, kteří chodí do Fokusu, mají nejčastější diagnózu psychotického onemocnění, kam patří schizofrenie, pak mají vlastně diagnózu poruch nálad, depresivní potíže, nebo naopak potíže spojené vlastně s dobrou náladou a s maní, takový ty hodně živí lidi, kteří hodně to rozjíždějí. No a pak vlastně je nějaká část lidí, kteří mají takzvané poruchy osobnosti, což je taková skupina, která je vlastně i z hlediska diagnóz se dost těžko popisuje, ale jsou to prostě různý osobnostní rysy, které jsou vlastně pro ty lidi vlastně nevýhodný pro jejich fungování, jo, že jsou třeba hodně zaměření na sebe nebo hodně citliví. Mám těžkou paranoidní schizofrenii, mám halucinace, bludy, různé vidění, různé zrakové halucinace. Je to hodně smutné, když člověk musí žít s touto těžkou nemocí, no. Já s tím žiju a bojuju s tím. Tady dýně se mi líbí moc, já jsem si této práce strašně přála. A byla jsem ráda, že už můžu jít do práce, strašně jsem se na to těšila. Jsem se narodila jako alkoholikově postižená, s vývojem pozadu. A proto jsem ráda i tady na chráněný dílně, protože jinde by mě nevzali. A maluju taky ráda. Teď maluju srdíčka. Jo, že takhle tady barvama malujeme magnetky a pak se to může prodávat a je to užitečný. A chtěla bych být užitečná i světu, i Fokusu.
Když člověk nemá peníze a chce nám pomoct, tak u nás třeba může pracovat jako dobrovolník. Pokud má čas, tak může přijít a může třeba jednou týdně strávit buď to u nás v zařízení, anebo v jiných zařízeních, anebo při individuální práci s klientem 2 hodinky času, který věnuje buď to organizaci nějakých volnočasových aktivit, nebo jenom tomu, že pobyde mezi lidma u nás v klubu a povídá si s nima, anebo tomu, že s klientem jde a doprovodí ho na výstavu. Je široká škála toho, co můžou u nás dobrovolníci dělat a je to dobrý způsob, jak můžou prospět lidem s duševním onemocněním a nějak přispět k činnosti naší organizace. Co vlastně je podporující pro Fokus, je třeba odebírání výrobků a služeb, protože sociální firmy mají služby. Podpora samozřejmě je to, že třeba se někdo účastní vzdělání. Všechny věci, které by pomohly provozu, jako třeba papíry, hygienické potřeby a počítače. X jako věcí, které se spotřebovává a vlastně, kdyby člověk je získal nějakým způsobem jiným, tak by mu samozřejmě ušetřili ty provozní peníze, kterých je pořád málo. Ty lidi, kteří vlastně tu práci dělají za velmi nízký plat a s velkým úsilím a s velkým nedoceněním společenským. A ta organizace sama nemá zdroje na to, aby vlastně jim poskytla nějaký typ bonusů, takže jako veškeré bonusy, vlastně, které by mohly zaměstnancům, jsou vlastně zajímavý, protože jsou nějaký vklad vlastně do té organizace, do těch lidí v té organizaci, kteří pak můžou vykonávat tu svoji práci líp. V prípade, že by sa našla firma, komerčný subjekt, štátna organizácia, ktokoľvek, kto by vlastne si tie výrobky od nás kupoval, tak by nám to hodne pomohlo, že by sme vedeli, že vyrábame proste na konkrétnu zakázku, nie na sklad. Lidé by měli vědět, že není třeba se lidí s duševním onemocněním bát a že jsou to lidi, kteří zvládají pracovat, zvládají mít rodiny a zároveň ale v některých obdobích svého života jsou třeba tak pohlceni tou nemocí, že potřebují pomoc druhého člověka. V čem se těm lidem ta podpora poskytuje, není v té nemoci, v té diagnóze, ale jakoby v tom, co skutečně potřebují. Určite neplatí, že človek s duševným onemocnením rovná sa blázon a to sa rovná nebezpečný človek sám sebe alebo okoliu. Je to proste choroba ako každá iná, s ktorou je potreba pracovať, naučiť sa existovať a títo naši zamestnanci alebo klienti Fokusu Praha toto už vedia. Ta nemoc vždycky není ten největší potíž, ale spíš to, jak je třeba o ní mluveno a jak je vlastně braná ve společnosti.